¿Qué pasa? Jste připraveni vydat se do centra Karibiku, držet Cuba Libre v jedné ruce, ve druhé kulomet a dělat vše pro svrhnutí El Presidente? Far Cry 6 přiletí na všechny platformy již 7. říktobru tohoto roku a vzhledem k tomu, že jsem dostal možnost si tuto hru na pár hodin vyzkoušet dopředu, rozhodl jsem se dát dohromady pár osobních postřehů. Možná víte, že poslední dva díly této oblíbené série si v našich, dobře, v mých recenzích nevedly zrovna nejlépe. Připravte se tedy na 7 důvodů, proč si myslím, že to tentokrát dopadne dobře. Jdeme na to! Today we drink in the worst fucking cantina in Yara. Or is it Colombia? Irán, Čečnia. Numero 7. Vtahující úvod. The markings must be the code Lita was talking about. Začneme hned z kraje, samotným začátkem hry. Pokud si vzpomenete na Far Cry 5 i Far Cry New Dawn, víte, že jejich úvod nebyl špatný. Atmosféra nějak fungovala, jen to bylo všechno poněkud přitažené za vlasy. Fucking say something. Šestý díl se ovšem tváří, že se znovu vrací ke kořenům. Společně s hlavní postavou jménem Danny Rojas se pokoušíte utéct z ostrovního státu Yara do zaslíbené Ameriky. Jen zrovna ve městě začne probíhat čistka. Vaší jedinou šancí je dostat se na loď pryč a jak asi správně tušíte, teprve tam se to pořádně podělá. Nicméně atmosféra úniku z totalitní země po vzoru bratří mašínů působí přinejmenším uvěřitelně. Before he was El Presidente, mi papa loved fish. We would go out on a boat, just like this. Numero 6. Postava mluví. Teď se vrátíme do historie ještě mnohem dál, tedy až k prvnímu dílu. You can't change this. You can't change the future. Probably not, but I can make sure you're not a part of it. Stupid bastard. Ve Far Cry 6 totiž stejně jako na začátku série vaše hlavní postava nejenže mluví, ale dokonce i v různých cutscénách můžete ji vidět. Gonna show your face before you shoot me? Danny Rojas, ať už si vyberete muže či ženu, je tak postava s vlastním hlasem, charakterem i historií a konečně k ní můžeme také mít nějaký vztah. Danny pochází přímo z Yary a tak vlastně poprvé v sérii nehrajeme za cizince, jenž se dostal na nějaké území. Perfektní je také to, že vás ostatní dokáží vlastním jménem dokonce i oslovit. Když mi totiž v předchozích Far Cry neustále říkali jenom zelenáči, rookie či juniore, a to i potom, co jsem osvobodil 2/3 země, byla to neskutečná otrava. Does he ever stop talking? No. Numero 5. Už žádná čísla. Pokud ne něco na New Dawn, doopravdy s***. Byly to levely nad hlavami nepřátel. To, že se pokusíte zabít někoho snajperkou a musíte se trefit do hlavy 20krát za sebou, byla ta naprosto nejretardovanější designerská. Tranquilo, Gelu. Far Cry 6 nadále využívá systém healthbaru. Na pozadí rozhodně tedy běhají čísla. Hra vám už je ovšem nevmetá s každým výstřelem do obličeje. Dokonce vypadají, že odráží realitu. Nenarazil jsem tak na žádného nepřítele, kterého bych nemohl tiše sejmout jednou ranou ze zadu. Neznamená to ovšem, že by každý padnul na jednu ránu. Ve hře jsou i tuší nepřátelé, ale poznáte je například podle velmi komplexní zbroje a ne podle motorkářské helmy. Snad to tak vydrží celou hru. Numero 4. Amigos. O systému Amigos jsem vám už povídal ve svém prvním preview. Sausage Dog, jezevčík na vozíčku jménem Chorizo, je prostě boží a jako maskot prodává Far Cry 6 každému, komu jsem o něm povídal. Ze zvířecích společníků ovšem není jediný. Krokodýl Guapo dokáže být také roztomilý. She's in a fucking zoo, abuelo. A hlavně dokáže někomu utrhnout nohu v boji. Get that cocodrilo away from me. Tím ovšem zvířata nekončí. V trailerech jsme tak mohli zahlédnout například i pankáčského kohouta Chicarona. Vypadá to, že klasickým lidským společníkům už v sérii odzvonilo. Jo, a nesmím zapomenout dodat, že svoje mazlíčky můžete i oblékat. Numero 3. Indiana Jones. Asi jste pochopili, když už se dostáváme do oblasti Střední Ameriky, proč do toho nezakomponovat trochu Indiánů? Po vzoru, řekněme, Indiana Jonese. Ve hře budete mít k dispozici hák s lanem a zdá se, že si akrobatických hrátek užijeme ještě více než dříve. V průběhu hraní jsem dokonce narazil na kopku s majským pokladem a lehkými logickými hádankami. Nezbývá tedy než doufat, že jich ve hře bude více. Už v samotném demu jsem pro jistotu vymetal pozadí každého vodopádu. Marně.
Numero dos, Giancarlo Esposito. Far Cry se vždy vyznačovalo dokonale zlými záporáky a El Presidente Anton Castillo nebude jiný. Herecké obsazení Giancarla Esposita bylo v tomto ohledu sázka na jistotu a už od sledování Breaking Bad mám pocit, že jsem lepšího záporáka snad nikdy neviděl. Arogance vypsaná do tváře, pocit bezmoci, když jste v jeho přítomnosti, to je esence, kterou nové Far Cry rozhodně nakopne. If a dog refuses to break, then we must put them down. Pochválit ovšem musíme i zbytek hereckého ansámblu. Snad každý, s kým jsem se ve hře potkal, měl svou duši. Ať to byla mladá vůdkyně odbojové skupiny Libertad Clara Garcia, či staré girelové páky jako Juan Cortés nebo El Tigre. Never do that again. What? Mi caso su casa, baby tigre. Come on! Numero uno, Bella Ciao. O partigiano, portami via. O bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Pozor, pozor, tady ustupujeme od španělštiny k italské lidové písni spojené s partizánským protifašistickým hnutím. Píseň ovšem v poslední době proslavil zejména seriál La Casa de Papel. Sám zrovna teď posledních pár týdnů ujíždím na latino rytmech a věděl jsem, že v soundtracku se mohu těšit například i na Macarenu. Pak jsem ale dostal jasný cíl, zničit co nejvíc plantáže zvláštní odrůdy tabáku jménem Viviro. Do ruky jsem dostal plamenomet a z rádia začal tiše hrát Bella Ciao. Okamžitě jsem se dostal do bitevního zápalu a bylo mi naprosto jedno, kolik zdraví mi zbývá, protože jsem byl připraven spálit na popel celý svět. Sepelire, la sui montaña. O Bella Ciao, Bella Ciao, Bella Ciao, Ciao, Ciao. Tak to už je z mých postřehů opravdu všechno. Nezapomeňte mi napsat do komentářů, jestli jsem vás alespoň trošku přesvědčil o tom, či má Far Cry 6 smysl zkoušet, a nebo raději zůstanete u starých dílů. Uvidíme se u dalšího videa. Half of Yara things are dead. Oh, they're very alive. And half of La Moral things are full of shit.